Takže Basanidi, já vás vítám u další videa a dneska tady budeme řešit video ohledně klubu. Nedivte se, že jsme všichni takový skleslí divný, byli jsme prostě všichni v afektu. En vám vysvětlí upřímně, co se všechno stalo a my doufáme, že to pochopíte a že nebudete nadávat a že budete slušný, milí lidi, chápaví a já tady nechám mluvit v tuhle tu chvíli En. Takže stala se ta věc, že jsme teda založili myšky, založili jsme motýlky. Chtěla jsem vyhovět lidem, kteří nemohli přijít v sobotu a tak jsem rozhodla, že udělám prostě nějaký menší srazík. Domluvila jsem se s 5 lidmi, přišlo vás tam 60. Začali jsme s Kubou zmatkovat a nějak jsme se tak nějak nedohodli, nepochopili jsme se a bylo z toho průser. Prostě myšky byly plný, motýlci byly skoro plný a to, co bychom dělali v sobotu, v tu chvíli vznikla mezi námi všemi otevřeně hádka. My jsme se prostě pohádali, všichni. Mluvím k vám otevřeně, není to sranda. Prostě jsme se opravdu pohádali, všichni. Teď jsme se už tak nějak uklidnili, omluvili jsme se navzájem, nadávali jsme si, křičeli jsme na sebe, je nám to všem strašně líto, ale chceme tomu zabránit, aby jsme byli psychickým vysílení, aby jsme se nehádali znovu. Prostě nemáme na to tak nějak síly, bojíme se toho, co by se stalo v sobotu, prostě to nejde. Takže jsme se shodli na jedné věci a to je zrušení mých myšek a Natky na Aerox Riders. Já si teda motýlkou nechám, ale nebudem prostě brát nových členů, nechám si iba ty, co jsou tam, takže nepíšte mi prostě, nové, prostě aby si tam šli. Prostě můj klub se odteraz stává uzavretým a nikoho nového nepřijímám, prostě nepřijímám, neskúšajte, ani to neskúšajte, prostě vás nezoberiem. Osobnutí iba tí, čo boli proste na začiatku, aby jednak nevznikli nejaké hádky, že proste niekto mal lepšiu šancu ako niekto iný proste. Proste oni tu boli na začiatku a nechcem, aby ostali smutní, pretože keď som povedal, že ruším klub, tak ma proste úplne dorazilo, ako by každý písal proste, že nie. Ja som ešte v živote nemal aktívny klub, pretože si to chcem vyskúšať, preto si motýlkov ešte nechám, takže dúfam, že vám to nebude vadiť a že proste. Můžu ještě jednu věc? No. Teď chci mluvit na ty lidi, kteří mi píšou na Facebooku. Děkuju, donutili jste mě k tomu si založit novej. Nebudu tam přijímat nikoho, nikomu to neřeknu, přidávám si tam pouze blízké přátelé, ten můj bude aktivní, ale nebudu vám tam odepisovat, to říkám rovnou, zprávy číst nebudu. Ve chvíli, kdy jsem vám odepsala, že je můj klub plný, jste mi začali nadávat. Já to nemám zapotřebí, já jsem se s nikým nikdy nehádala, nechci se s nikým hádat, nechci s nikým být v křížku. Moc mě to mrzelo, upřímně mě to bolelo, brečela jsem kvůli tomu a nikdy vám to asi nezapomenu. Takže kdo jste byl tom na vině, gratuluju. Já můžu jenom něco říct? Jo, povídej. Jo. Takhle lidi, my se pak jako omlouváme, ty co tady teďka píšou do klubu, jak prostě, tady jsou úplně super lidi, ale prostě takhle, my prostě nemůžeme vyhovět všem, jako já bych třeba i já ráda založila klub, ale já se prostě bojím, že ty lidi by mě tam začali psát, že prostě chtěli do jiného. A já se prostě bojím, že bych prostě to taky úplně nezvládala, prostě nemůžeme úplně vyhovět všem, takže se pak omlouváme těm lidem, co jako, víš co prostě, ale fakt jako a to nejde. Je tak by fakt jisté, že kdyby ostali myšky, aj motylky, aj Aerox Riders, tak by po nějaké době my jsme se všetci rozhádali a neostali by se prostě jako na party, protože to prostě nejde. Jednakže každý prostě v každém klube jsou jinak rozliční lidia a tím, že už nejsme v jednom klube, tak máme rovnaké rozhodnutí a tím prostě bychom robili totálně somariny, které by nás mohli totálně prostě rozbít našu partiu, čo nechceme, protože oni jsou prostě asi nejcennější věc, kterou mám a dá z mojeho rodiny. To jsme prostě právě, my jsme tohleto řešili při té hádce, ta hádka vlastně začala tak, že jsem přišla do hovoru, já jsem teď u Zuzky, Zuzka stojí za mnou, Zuzka právě souhlasila, že to budeme rušit, že ona ani ze začátku. Tak leží. A teda tak jsme se domluvili, Zuzka ani ze začátku nám neřekla, že to nechce, což podle mě taky bylo, že to přihoršilo, že my jsme prostě, já jsem v tu chvíli neviděla, že by se mohlo něco pokazit. Takže, no to je jedno, nebudeme to na nikoho házet, prostě se to stalo. Co se k tomu jako dá říct, já nevím, prostě zrušíme kluby, zapomeneme na všechno, nebudeme mít stres,
Pište si do komentářů, že jsem kráva a Bůh ví co všechno, mně už je to úplně jedno, já prostě úplně... Natka, co ta Moonro, která tam taky je taky v myškách, a právě z začátku psala, že ať to nerušíme. No jo, ty řeknu takhle, já jsem tady právě nebyla v hovoru, já jsem nevěděla, že oni tady prostě, že tady probíhá nějaká hádka, já jsem prostě tady úplně uklidňovala ty lidi, snažila jsem se prostě, ať se to neruší. Pak jsem nějak jako se dostala do hovoru a prostě já jsem upřímně neměla slov, já jsem se bála něco říct, protože fakt bez keců tady probíhala nějaká ultimátní jako hádka, prostě tady úplně fakt jako bez keců jsme tady na sebe křičeli a prostě já jsem ani nic nemohla říct prostě, jo, takže omlouváme se, ale prostě jako už jsme v pohodě, už to říct prostě nebudem, kluby se prostě zruší, omlouváme se, ale prostě akorát nám to takhle přidělalo starosti a já jako věřím holkám, že prostě oni tady úplně zažívali něco úplně staršího. My jsme, tohle byla asi nejhorší hádka za celou dobu, co jsme se kdy bavili. My jsme řvali přes, já jsem tady řvala přes celý barák u Zuzky, En tam řvala taky doma, Kuba tam taky docela řval a bylo to prostě... Bylo to něco strašného, tak prostě tohle je úplně, já jsem viděla úplný konec, já jsem se dostala úplně do takového afektu, ty vole, že... To jsme se dostali úplně, všichni. Úplně všichni jsme byli v afektu, úplně... Ještě bych chtěla pro lidi, kteří, já vím, jak máte v oblibě psát, že jsme sobci, prosím, pochopte fakt, že jsme taky lidi a stejně jako vám, vám záleží na přátelství, i nám záleží na přátelství. A co si budem? Pro mě třeba je přátelství strašně, ale strašně důležitý a já se nedokážu, že bez těch lidí, který tady teď mám, bych měla pokračovat dál. Takže i kdybyste mě měli ukamenovat, já prostě radši zmizím z povrchu zemského, než abych se přestala bavit s nima. A nebo se s nima nějakým způsobem hádala. Jo? To říkám rovnou. A myslím, že ostatní jsou se mnou zajedno. Prostě začneme od znova. A Fidorka se tam baví. Ne, Fidorka si rozbila hubu na chodbě. No, takže všichni teďko, nebo En, otevři si klub. Abyste věřili, že si neděláme prdel. Počkej, ale já nevím, jak se to dělá. Musíš jít do klub Information. Tak, klub Information, ano. A, jo, Fidor, už to vidím. Já bych vám chtěla říct, že jste byli skvělí. Děkuju vám za přes rok úžasných zážitků, děkuju za všechny příběhy, co jsme hráli, přeju vám, abyste měli úžasný život, abyste se nemuseli stresovat, abyste byli šťastní a doufám, že se vám všechno vyplní, co jste kdy chtěli a strašně moc vám děkuju a řeknu vám poslední kvahery a s Bohem. Než zruším klub, já stejně tak jsem klub měla mnohem kratší dobu než Natka, spíš tak jako vyvařený z vody. I tak jsem vás tady poznala, jsem fakt ráda, že jsem vás tak nějak jako mohla poznat, poznala jsem nový lidi, jste milí, fakt myšky, jste fakt milí lidi a moc mě to mrzí, ale ne, prostě to nejde jinak. This Band Riding Club, yes. Takže jsme bez klubu, nepřidávejte nám do klubu, vůbec neřešte, co teďkom bude s klubem, kde kdo bude a tak dále. Já doufám, že to všichni pochopíte, co se děje a doufám, že nebudete prostě sobecký. Já myslím, že všichni vidíte, že jsme prostě úplně v prdeli v tuhle tu chvíli, ale N by nebyla schopná v jiný chvíli tohle prostě udělat, což já asi ani, já nemůžu uvěřit, že se mi prostě zrušila, mě budou tak strašně chybět ty lidi. Jo, prostě začneme úplně odznova, nebudeme to řešit a asi u dalšího videa, lepšího videa. A my se tady s váma rozloučíme a zatím čus. Čus.